Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde se dneska podíváme na román Ladislava Fuchse Myši Natálie Mozhabrové. Dobrá zpráva je, že o Fuchsovi už jsem dělal video, respektive jsem mluvil celkem rozsáhle o jeho životě i díle ve videu o spalovači mrtvol, takže tím nemusíme ztrácet čas, takže video aspoň bude o něco kratší než obvykle. A zároveň chci říct jednu věc na začátek. Budou spoilery, a já jsem teď tak jako, že mám rozpůlenou trošku mysl, protože na jednu stranu bych vám vlastně chtěl říct, abyste se na tohle video nedívali, protože to je jeden z mých oblíbených románů a pokud jste to nečetli, tak bych byl strašně rád, kdybyste si ho přečetli, ale já zároveň prostě nedokážu dělat videa bez vyzrazení zápletky, protože pokud bych vám neřekl, v čem spočívá zápletka nebo to rozuzlení, tak bych potom nemohl udělat celý ten svůj literárně vědný štyk s rozborem struktury toho textu. Takže pokud jste to nečetli, jak si to přečtěte a teďka běžte pryč. Dejte like, dejte odběr, můžete nás podporovat na Patreonu a na Facebooku a blablabla. Tak a teďka pro ty ostatní z vás. Takže román Myši Natálie Mozhabrové je z roku 1970 a je to první text Ladislava Fukce, který se nezabývá světovou válkou nebo životem židů za druhé světové války. No, on v tom roce 1970 začala tak trošku jako nová etapa Fukcova díla, kdy se začal věnovat spíš psychologickým románům. A tenhle román je taky strašně zajímavý z žánrového hlediska, protože to je v podstatě antiutopie. Aspoň co se týče toho fikčního světa, ve kterém se odehrává. A tady je zajímavé, že Milan Kundera v jedné ze svých esejí o románu, které jsem taky věnoval celý díl, Uh, tak on tam on říká v jedné z těch esejí, že prostě román, který neobjeví nic nového, je nemorální. Že prostě romány se vždycky mají psát o mají přinést nějaký nový objev. A on proto říkal, že třeba ty Orwellové antiutopie jsou úplně k ničemu. Respektive, že jsou k ničemu jako, jakožto romány. Že 1984 neměl Orwell napsat jako román, ale že to měl napsat jako esej. Že by to bylo zajímavější a že zbytečně vlastně plítvá ty nástroje, který Román má, protože v 1984 Orwell tam mu zkrátka ten děj a ty postavy slouží jenom jako věšáky na to, aby mohl ukázat, jak funguje ten jeho antutopický svět. Zatímco Myši Natálie Mozhabrové, tam to funguje přesně obráceně. K tomu se ještě vrátím nakonec, ale zkrátka strašně zajímavé je, že podle Kundery tuším, Myši Natálie Mozhabrové by byly lepší kniha, než Orwellovo 1984. A já, když jsem to teďka přečetl po asi šesti letech, tak asi bych tvrdil to samé. Hmm? A kromě toho míchá ještě spoustu dalších žánrů. No, detektivku, horor, nějaký příběh s napětím. Jo? A zároveň se všem těmhle žánrům vysmívá. No, k tomu se potom taky vrátíme. Protože on používá hodně mystifikaci a částečně i částečně nespoléhlevého vypravěče. Takže to jsou všechno moc zajímavé postupy, moderní, přestože v kontrastu k tomu ten narrativ je podaný naprosto tradičním způsobem. Ten děj se odehrává chronologicky, nejsou tam žádné analepse nebo prolepse, to znamená skoky v čase do minulosti nebo do budoucnosti a tak podobně. Jo, no obecně prostě platí, já vím, že se opakuju, ale zároveň vím, že ne, ne každý sleduje všechna moje videa, ale obecně prostě platí, že žánr nám vlastně o knize neřekne vůbec nic. Respektive v těch dobrých případech. V případech dobrých knih. No, protože ty prostě vždycky můžou náležet nějaké, k nějakému žánru, ale ten žánr přesahují. Jediné knihy, které skutečně odpovídají žánrům, jsou ty žánrovky, že? Jako, jsou, jako je fantazie? nebo detektivka. A to je v naprosté většině případů brak. No, protože když se vezmete... Jo, už jsem zmiňoval Lubomíra Doležele, který napsal kontroverzně, že v případě fantazy by uvažoval o znovu zavedení cenzury. Jo a tam jde prostě o to, že ve většině případů v té hromadně produkované fantasy literatuře, která samozřejmě je dneska strašně oblíbená, hlavně mezi mladšími čtenáři, tak tam jde jenom o to, opět ukázat nějaký ten fiktivní svět. Jo a co nejvíc se rochní autor v tom, kolik prostě vytvoří postav a příšer a tak dále, ale hodnotu literární to nemá skoro žádnou. A když se podíváte na typickou fantasy knížku, tak jako co ten autor vždycky udělá? Vezme nějakého hrdinu, dá mu nějaké jméno, které zní buď středověce nebo anticky, nějaký Mélites, cokoliv. Jo? A potom následuje nějaká šablona, protože tohle se všechno odehrává podle šablon, jo? ty fantazy romány. Prostě tak teda hrdina Mélites je sirotek, vždycky to je sirotek, a jeho rodiče zavraždil, teďka potřebujeme zápornou postavu, gnom, který se jmenuje, musíme mu dát nějaké jméno, které má v sobě hodně ch a r, aby to znělo hrozivě, takže třeba gnom Achroton. No, a teď se hrdina, sirotek, vydává na nějakou cestu do mlžných hor, kde je brána do dimenze létajících upířích elfů, no, kteří střeží meč, který se jmenuje Gnomojeb. No, a, a prostě takhle to bude pokračovat. Jo, tady ty šablony. Pokud máte nějakého angažovanějšího autora, tak, tam, tak se tam ještě pokusí velice nenápadně vsunout nějaké aktuální společenské téma. Takže, jak to bylo, létající upíří elfové budou diskutovat, jestli mají přijmout uprchlíky ze světa létajících upířích vlkodlaku. No a prostě tak to je všechno. Takže pokud něco je čistě žánrová kniha, tak je to většinou brak. Neměl jsem dneska mluvit o myších Natálie Mozabrové. To no, je jedno. Oh, dobře, <laughs> zpátky k Myši Natálii Mozabrové. Jo, ale zkrátka, ne, ne, ještě ne, zpátky. Jo, Harry Potter nekouzlí proto, že Rowlingová chtěla napsat fantazy. Harry Potter je fantazy proto, že Rowlingová chtěla napsat knihu o klukovi, který umí kouzlit. Jo, takhle jednoduché to je. A prostě opět pro Myši Natálii Mozabrové platí, že ta kniha není o tom, aby nám ukázala ten krutý antiutopický svět, ale ten antiutopický svět tam je proto, aby nám ukázal, život Natálie Mozabrové. tak. A, a dobře, takže teďka k ději stručně, velice stručně, protože ten děj je velice jednoduchý, ale odehrává se to ve světě antiutopickém, jak už jsem asi 17 krát zmínil, který je opět velice zvláštně vykonstruovaný, protože se v něm prolínají prvky jako budoucnosti sci-fi, že lidi kolonizují vesmír a, a mají nějakou satelitní televizi a tak dále. Ale zároveň se tady ta tady ty prvky budoucnosti a sci-fi prolínají s takovými těmi radostmi středověku nebo raného novověku, jako je dětská práce a procesy s čarodějnicemi. No, to je to velice zajímavý, takový bizarní svět. No a paní Natálie Mozabrová je stará dáma, 70 letá nebo 60 letá, která si žije relativně poklidným způsobem života. Pracuje pro jakousi asociaci, která se stará o rodiny s problémovými dětmi a přivydělává si tím, že uklízí na hřbitově. No a ten děj je vlastně tvořený pomocí několika kapitol, kde se neustále opakují asi tři nebo čtyři různé akce. Jednak jsou to kapitoly, kde paní Mozabrová v práci vyšetřuje ty případy nějakých těch zlobivých kluků, no, kteří se toulají a, a jsou drzí na rodiče. No a pak jsou tam ještě situace, kdy k paní Mozabrové přicházejí návštěvy. Jednak jsou tu její děti, jejichž jména jsem si musel napsat, syn Vezr a dcera Nabule. A s nimi chodí ještě jejich bezejmený kamarád, Černý pes. A ty děti při těch návštěvách jsou soustavně šikanují, teranizují, vydírají, naznačují, že, že se jich chtějí zbavit. Ale nikdy neřeknou nic otevřeně, my ani nevíme nic o minulosti těch dětí, vidíme to jenom v náznacích. No a pak jsou tam ještě návštěvy tajné policie, nebo policie. A ta jiná policie vždycky jenom přijde a prohlídne si byt s paní Mozhabrové a pokládá jí takové celkem jako neškodné otázky, jako aby se vzpomínala na mládí a tak podobně. A tohle se opakuje, ty návštěvy policie, návštěvy dětí a vyšetřování případů. No a když Natálie vyšetřuje případy těch zlobivých chlapců, tak prostřednictvím toho, jak ona si s nima povídá, tak my rozkrýváme Vlastně, jak je ten antiutopický svět uspořádaný? Jo? Zjistíme, že vládne diktátor, opět s nevyslovitelným příjmením Albín Rapplšlund. Raplšlund. <laughs> Nevím, jestli to má nějaký význam, to jméno, kromě toho, že zní zvučně, ale Rapl je německy, no jako, jako česky, že jo, někdo potrhnutý. A Šlund, myslím, Hltan, ale nejsem si jistý. Ale nevím, jestli to má nějaký význam to jméno. Obecně ta jména opět jsou vytvořená spíš tak často z německy, ale často ne. Většina těch jmen mám dojem, má zkrátka jenom ten efekt, že znějí hrozivě nějak. Jako třeba ten vezr nebo nabule. Asi bych svoje dítě nepojmenoval nabule. Ale nevím, možná. Teďka nějaká celebrita dostala nápad. <laughs> Takže my teda prostřednictvím těch dětí zjistíme, že tam vládne tady ten já mu budu říkat jenom Albín, ten diktátor. A klasicky děti se ve škole učí ten pult osobnosti, jak je pěstovaný, že, že se, učí básně o tom diktátorovi a jeho životopis, a o tom, jak letěl na měsíc a tak podobně. A, ale zároveň ta oficiální propaganda tvrdí, že spolu s tím diktátorem vládne i legitimní vládkyně, kněžna Augusta, ale lidi, je tak jako veřejné tajemství, že kněžinu Augustu nejspíš už před mnoha lety zavraždil ten Albín, nebo že ji drží ve vězení. Že, že se jako oficiálně stále ona prezentuje jako vládkyně státu, ale všichni vědí, že, že nikdo neví, co s ní je, protože už ji nikdo neviděl na veřejnosti. Přestože se o ní učí, že její matka vždycky chodila mezi lidi a chodila tajně prodávat zvíčky do kostela a tak podobně. No a tak děj pomalu plyne, Natálie Molzabrová vyšetřuje případy, navštěvují děti a policie a nakonec se spustí revoluce, která se sadí toho diktátora Rapošlunda a vyjde najevo, spoiler alert, že kněžná Augusta ve skutečnosti je paní Natálie Molzabrova, která se 50 let skrývala mezi běžnými lidmi. Nevíme úplně přesně proč, ale nejspíš proto, že aby unikla tomu diktátorovi, který ji chtěl zavraždit. No a ve chvíli, kdy Natálie Mozabrová je uvedená teda do paláce a má se ujm ujmout vlády, tak ona radši spáchá sebevraždu. Otráví se. A to je konec, milé děti. No a proč je tato kniha tak zajímavá? E, především proto, jak geniálně Fuchs dokáže budovat tu atmosféru strachu, aniž by nám přitom potřeboval nějak detailně popisovat, co se děje v tom světě, nebo proč je ten svět tak hrozný. A on to všechno dělá víceméně pomocí jenom nějakých motivů nebo jazykových prostředků a pomocí toho, jak ten příběh vypráví, náznaky, tím, jak jsou oblečené postavy, jak spolu mluví. No. Tohle opět možná znáte, já nejsem fanoušek hororu, ale těch několik málo filmových hororů, které znám, a které mi přijdu jako dobré filmy, tak tam většinou jako vůbec nejde o to, o to, že by tam byla nějaká velká příšera, že by tam byly lakavé scény, ale zkrátka o to, že se tam to, ten strach buduje tak nějak na pozadí, že je jenom tušený. Když si vezmete sérii o Vetřelcovi, tak tuším, že jednička i dvojka jsou hodnocené jako výborné filmy, ale já mám pořád stokrát radši jedničku, kde vlastně celou dobu toho Vetřelce skoro ani nevidíme, ale to napětí spočívá v tom, že se zkrátka jako Ripleyová Plazí v nějaké té šachtě větrací, a teďka jí začne blikat ten detektor pohybu. Zatímco ve druhém vetřelci tam už jsou ti vetřelci úplně všude, a tak se po nich střílí a podle mě už to není ono. A tohle přesně právě dokáže vytvářet i Fuchs. A jak to dělá? Za prvé jazykově, tím, že on neustále opakuje popisy, motivy a situace. Neustále a očividně, a je to na schvál každá postava, kdekoliv se objeví, tak znova dostaneme ten úplně stejný její popis. U té dcery Nabule to je roztlemený smích, nebo jak, jak, to, jak to říká. A, a u toho černého psa nějaké to nízké čelo a pronikavý pohled bledých očí, nebo já nevím. A tohle se pořád opakuje. A vždycky, když přijde Natália Mozabrová domů, tak se vždycky zopakuje popis toho dvorku, kde prostě stál ten sud s cementem a tak dále. A tyhle věci tam jsou úplně zbytečné. Oni jednak asi mají odvádět čtenářovou pozornost od těch drobných náznaků, které se objevují jenom v takových nenápadných no, náznacích, když jsou to náznaky. Druhý zajímavý prvek, nebo ne druhý, už několikátý. Je to, že sám vypravěč očividně si se čtenářem hraje. Mm. Nejpatrnější to je asi v tom, že paní Natálie Mozhabrová tam je celou dobu prezentovaná jako potenciální travička. St na začátku, ne sk. Jako od slova člověk, který otravuje, který tráví lidi, jo? Jedem. To je, travička je zákeřné slovo. A a my hrozně dlouho si myslíme, že ona nejspíš asi opravdu ta travička bude. Protože se o ní ví v okolí, že, že má doma jet. Proč se to ostatně jmenuje myši Natálie Mozhabrové? Protože ona ten jed používá na to, aby tím zabíjela myši u sebe doma. Jenže všichni vědí, že ona ten jed doma má, ale ona zároveň tvrdí, že žádný jed nemá před ostatními lidmi. Jo? Předstírá, což je její hlavní samozřejmě poznávací znak, že předstírá. No a zároveň ty děti, se kterými pracuje, tak nám občas tak jako trošku záhadně umřou. No a pat, potom následuje scéna, kde teda Natália je s jedním z těch chlapců a my jsme si jistí, že ho otrávila. Protože to tam je popsané před tím, že ten, že ten jed, který ona používá, tak vypadá jako cukr. A teďka ona teda jedno, jednomu tomu zlobovému chlapci koupí koláč a ten, ten kluk si stěžuje, že že medový koláč na sobě normálně přece nemá cukr, že to není potřeba, když je ten koláč medový. Jo, a, a druhý den se setká Natália Mozabrová jeho matkou, která je oblečená ve smutečním oděvu, takže úplně nám je jasné, že teda ona ho zabila. Ještě mu předtím řekne, běž chlapče, běž na hřbitov. No a pak najednou na scénu se vrátí chlapec živý a zdravý. Jo, takže zkrátka ten vyprávěč s námi hraje takovouhle nějakou mystifikační hru a samozřejmě on navíc ještě udělá to, že nás teda přesvědčí, že si s náma jenom hrál, že, že Natálie Mozabrová není travička a samozřejmě jak to skončí, ona se úmyslně otráví koláčem. <laughs> Takže tak. A vlastně nikdo tam nemá roli, kterou bychom od něho čekali. Třeba tajná policie tam neslouží tomu, čemu slouží vždycky tajné policie v totalitních režimech. Ta tajná policie totiž není jakoby státní útvar, ona je jenom placená tím diktátorem a zároveň v závěru ona se obrátí proti němu a my zjistíme, že ty návštěvy tajné policie u Natálie Mozabdové doma ve skutečnosti byly spíš pokusy ochránit nebo zjistit, jestli je skutečně kněžna, ale neměly ji nějak škodit. No, takže každý tam koná naprosto nelogicky v tom světě. No a v čem je to úplně nejzajímavější? Už jsem zmiňoval v minulém videu, že postavy ve fuchsových románech obvykle nosí nějaké ty metaforické masky a te, to znáte už pan Karl Kopferkingl, že který zkrátka předstírá, že milující otec a manžel ve skutečnosti vraždí svoje děti a manželku a, a je to nacista. A případ paní Natálie Molzhabrové, tam je tohle dotažené ještě dál. Totiž Natálie Molzhabrová samozřejmě opět nosí masku. Předstírá 50 let, že je někdo, kdo ve skutečnosti není. A Jo, snaží se splynout s davem, nosí nenápadné černé oblečení. A my můžeme tušit, že ona s tou maskou se, se s ním tak strašně zžila, že už začíná ztrácet přehled o tom, kým ve skutečnosti je. Jo, že opět klasicky sledujeme nějaký psychologický rozklad nebo rozklad osobnosti člověka. A zároveň i my můžeme, jako pod tuhle masku, občas nahlédnout v situacích, kdy ona se třeba nějak prořekne. Jo. E, několikrát, v kontrastu k tomu, jak nenápadná, tak několikrát se obleče nějaký strašně výrazný kostým. Jo? Za různými účely. Vždycky se nalíčí a hodí dohromady nějaké úplně nesourodé prvky, jakože klobouk a korále z bambusu a, a brýle bez sklíček. <kly> Takže musí vypadat velice podivně. Jo? A třeba v jedné téhle scéně si zkouší klobouk a říká: Klobouk jsem na hlavě snad ani nikdy neměla, ale když jsem nesela kroužek. Takže opět takové wink, wink na čtenáře, že, ah, že by Natália Mozabrová byla teda knižna. Jo, a kromě těchto věcí ona třeba mluví takovým jako zvláštním dialektem nebo idiolektem, nebo já nevím, jak to nazvat. Že používá jiné tvary slov, než používají ostatní postavy v tom světě. Takže tím opět dává najevo, že přesto, že se snaží být nenápadná a splynout s davem, tak do ní tak úplně nepatří. A nebo i jiné postavy jednají iracionálně nebo nelogicky. Jo, matky těch zlobivých dětí vždycky tvrdí, jak se o ty děti starají a jak je pořád mají pod dohledem, a v následující větě tohle všechno popřou a řeknou, že vlastně neví vůbec, kde ty děti celou dobu jsou a že se o ně pořádně ani nezajímají. Jo. U té Natálie Mozabrové ten její charakter herečky podstruhuje i to, že ona opět opakuje nějaké ty své zažité fráze. Jo, pořád mluví, říká těm malým dětem, jo, že pro takovou tu klasickou frázi, kterou vám možná taky říkali učitelé nebo rodiče, že pokud se takhle budeš chovat dál, tak skončíš v kriminále. Jo, a neustále pokračuje dál v těch svých stereotypních zajetých kolejích. A co je na tom nejzajímavější, na tom závěru té knihy, je nějaká ta ironie té situace, kdy Natália Mozhabrová po 50 letech je konečně osvobozena, ale ve chvíli, kdy konečně padne ta diktatura která se ji pravděpodobně snažila uvěznit nebo zabít, a ona se může vrátit do své svobodné role, nebo do, do té situace, která je pro ní přirozená, totiž do role svobodné ženy a vládkyně, tak ona už je s tou svojí divadelní postavou, no, metaforicky divadelní postavou, metonymicky, tak strašně zřítá, že už se nedokáže srovnat s tím, že by tu svoji roli měla opustit a radši volí do, vlastně dobrovolnou smrt. Což je strašně zajímavé, jo a jak jsem říkal dnes, v dnešním videu, toho nebudu říkat už víc, i když o tomhle románu by se dalo mluvit strašně dlouho. Jo, třeba o tom, jak Fuchs má, opět, jak je pro něj zvykem, pečlivě rozpracovanou osnovu, kde si můžete spočítat, jo, která kapitola pod, jako má obsahuje kterou z těch typických scén, jo, z těch návštěv nebo z toho vyšetřování případu, ale Tohle už nechám na vás, protože pokud jste na začátku nedbali na moje varování a pustili si tenhle díl, navzdory tomu, že si tu knihu nečetli, tak sice jsem vám vyzradil zápletku, ale zároveň jsem vám pořád ještě nechal spoustu různých takových drobných hádanek, které jsou v tom textu ukryté a které stojí za to rozkrývat i v případě, že tu zápletku znáte. No, tohle je rozhodně jedna z těch knih, které se vyplatí číst ne dvakrát, ale několikrát. Hm? Takže proč mě přijde? Tato kniha jako jeden z nejlepších českých románů druhé poloviny 20. století. Hmm. Asi proto, jak jsem říkal na začátku, že tenhle román nepoužívá postavy k tomu, aby ukázal nějaký totalitní svět, antiutopický, ale ten román používá antiutopický svět k tomu, aby ukázal vlastně psychologický rozklad osobnosti člověka. Což je, myslím, celkem rarita že když už někdo sáhne po tomhle antutopickém žánru, tak to v 99% dělá proto, aby buď nás varoval před tím, kam se řítí naše společnost, nebo prostě proto, aby vytvořil konzumní zábavu. Tož to je vše asi, co jsem dneska chtěl říct. A příště... Příště... Příště asi udělám zase hate. Jak jsem se teďka rozhodnil nad, nad tím fantazy, tak se asi pokusím nějak vysvětlit proč tak strašně nemám rád žánr fantazy. A udělám to asi tak, že ještě nevím co, ale když se podívám, co je teďka nějak nejprodávanější nebo nejpopulárnější fantasy kniha a přečtu si a pak se na ní pokusím ukázat, jaký je můj problém s tím žánrem. Takže tak. Tak jsem chtěl udělat video, líbilo, potí koment, like, ale už jsem to udělal na začátku, takže to tady můžu zatíchnout. A